Každopádně čet hashtag Armada.cz, poslední šanci se stát sponzorem dnešního streamu, a.k.a. Top D a získat vykřičník Top D, exkluzivní Top D tričko pouze pro top donátory tohoto streamu. Jak se daří? Výborně. 4-1, nemohlo to být lepší. Teď se rád ještě vy na dobrou noc a budu úplně spokojený. Hej, to co je? Proč ho furt cancelujou? Leblancos. Šako AD, please. Ale opět, o, máme toho Godsin ADC. To byl ten dobrý týpek, co byl proti nám. Tady, ten Twitch. To bylo hodně crazy. No way! No way! No way! To si dáš p***. Mám ho! Back. Kámo, ty shieldy! Říkaj, jsem vzal Dark Seal, já to takhle nikde neberu. Já jsem ten spadek, já budu rád opatrně. Naši jede AD tutu. Leblanc. Teď se koukám, že oni to jedou tak, když už nerfnuli, že to neprocuje na Harvester, že jedou Static Shift, klasicky, a pak do Ludens. Má smrte. O můj bože. Nice. Okej, dobrý, dává flash. Řekne? Nice, ty píčo, to bych se posral! On je stopol toho draka, nice. I love a warrior with heart. Never a stale moment. Budeme farmit, kámo. Co udělá? Nice. Think. Špatná Leblanc. Je tady 800 botů. Haló, chat, kdo kouká na stream? Napište něco do chatu, prosím vás. Napište třeba test, jestli nejste bot. Potom je tady minimálně 10 lidí. Já musíte pochopit, že prostě většina lidí, kámo, se tady prostě vzdělává na tomhle streamu. Tady třeba na mě koukají i Číňani, kámo, a Korejci, který mi vůbec nerozumí. Chápeš, kámo, prostě můj stream, to, o něm se prostě píše na korejských forech. Ale nevidím! Mám jí! Kurvo! Nejdu na žádnou banmečo, nešel jsem kam, není to Verf, musel bych si dávat Deofy. Lebalanko, double kilo. Ha.
Smrtej. Aaaaaah! Normál flash. No nic. Oh shit. Beru tier 2. Bolšu crazy. A respektuju od vás taky. To je Magor. Co zkouší, by the way? Nice. Kamo, to prase co furt dělá, kurva? Ah, to je ono, kámo. Pár dnů od Vladimíra pauza a ne to dečum na to, kámo, to jsou hry. Pět jedna, kámo, easy. Jsem dneska tak plus 80, možná víc.